v našem domově pro seniorů, domů seniorů Michla. Jsme registrovaným, nestátním, sociálním a ambulantním zdravotnickým zařízením. Podívejte se tady po okolí. Naším přáním je vytvořit prostředí, kde jsou seniori bráni jako rovnocenní partneři a kde je respektován jejich názor. Chceme jim zajistit důstojný a kvalitní život a postarat se o ně na úrovni, kterou si zaslouží. Klientům domova je tak poskytováno naprosté soukromí a bezpečný pobyt s nepřetržitou zdravotnickou a ošetřovatelskou péči. Náš domov je určen jak jednotlivcům, tak ale i manželským párům, kteří chtějí strávit koncem svého života s plnou péčí ošetřovatelského i zdravotnického personálu. I péče pro ležící klienty je pro nás standardem a samozřejmostí. Samozřejmě v této nelehké době ovlivněné koronavirem je provozování sociálních služeb velice těžké. Proto jsme vděční za každou pomoc zvenčí. Opravdu nám to velice pomáhá. V souvislosti bych ráda poděkovala firmě Capexus, která nás již takto podpořila a pomohla nám finančním darem. Díky nim se nám podařilo zvládnout celou epidemii. Děkujeme vám moc. Prosíme, podpořte náš projekt. Pakliže se nemůžete rozhodnout, tak věřte. Jedinou cestou k dlouhověkosti je stáří. Já vám moc krát děkuji, krásný den. Na shledanou.